Ahoj všichni, v dnešním videu vám představíme nůž od společnosti Actanon Verba. Je to nůž P400, což je taková vyšší úroveň nožů od společnosti Actanon Verba, což je vlastně česká společnost. Podíváte se na něj, uvidíte, jak je krásný, jaký má krásný tvary. Byl tady zvolen například zvláštní tvar čepele, je to kombinace tanta a bowie, ale to už trošku předbíhám. Standardně jako vždycky, to video bude dělat jeden náš kolega, který je trošku expert na nože, takže předávám slovo jemu a já se na vás budu těšit jindy. Tady bych chtěl ukázat další nůž z řady pevných nožů od firmy Actanon Verba, ANV Knives. A to je nůž s názvem P400 s kombinovaným ostřím. Takže pojďme se na tento robustní velký nůž podívat. Na první pohled, čeho si všimnete, tak to je krásný tvar čepele. A je to vlastně tanto s bowiem. Tvar čepele. Ten tvar čepele byl na schvál zvolený takto, protože nůž je předručený k tvrdší práci, nevadí mu ani nějaké sekání nebo zapichování do nějakého plechu nebo do něčeho podobného. Takže proto takovýhle krásný tvar. Nůž je opravdu velký, robustní a jak jsem ji řekl, předurčen k těžké práci, jak v lese, při nějakém pobytu, anebo lze ho využít i při taktickém využití. Zubaté ostří, nemusím asi říkat, na co je zubaté ostří, samozřejmě na přeřezávání nějakých popruhů, padákových lan a tak dále. Co se týče rozměru, tak jdeme se na to hned podívat. Délka čepele je 16 cm, tloušťka je 5 mm, samozřejmě konstrukce full tank. Zde se nachází odlehčení, nerezové šrouby, storksy. Co se týče dál rozměru, tak rukojeť je dlouhá 14,5 cm, tloušťka pak 17 mm. Co se týče váhy, hmotnosti tohoto nože, tak je to 310 gramů, takže to je pořádný macek. A co se týká hmotnosti s pouzdrem, v tomto případě je pouzdro takovéto krásné kožené z hovězí kůže. Mají to perfektně ušitý, opravdu se jim to povedlo. Je to, jak kdyby to dělal nějaký nožíř. Na to, že je to firma, která dělá, dá se říct, vlastně na lince, tak je to opravdu perfektně zpracováno. Na pouzdro se ještě podíváme. Hmotnost s pouzdrem je tedy 352 gramů. Střenky z G10, nechybí zde jejich patentovaná povrchová úprava protiskluzová, průvlek na pojistný provázek, aby vám nůž někde při nějaké těžké práci, při nějakém odvětvování, dá se říct menších větviček, anebo sekání, nevypadl z ruky a nestal se nějaký malér. Vyrábí se i s hladkým ostřím. Tohle je zrovna verze teda se zubatým ostřím. Pojďme se na toho krasavce podívat. Je to opravdu macek, strašně se mně líbí. Je to vlastně druhý největší nůž, který firma Actanon Verba vyrábí. Co bych zapomněl, tak samozřejmě ocel, tady vidíte Sleipner. Je to kaleno na 58 stupňů Rockwella. Je to jedna z lepších legovaných ocelí. Takže ta řezivost bude dlouhá a dlouhá a dlouhá a myslím si, že nebude zapotřebí ani ten nůž moc brousit, že bude stačit ho přetáhnout jenom na kůži a dá se říct jenom
trošičku zalapovat. Chybí zde nápis. Na noži je všechno krásně slícováno. Je to opravdu radost ten nůž vlastnit, nebo aspoň si s ním pohrát takhle. A umím si ho představit opravdu při nějakých outdoorových aktivitách, nějaký prasárny bych s ním taky byl schopný dělat. A vsadím se, že by vydržel. Těch 5 mm je opravdu pořádná tloušťka a konstrukce full tank. Ten tvar čepele, prostě úplně nádhera. Takže to by bylo k noži. Jak jsem ji říkal, pouzdro kožené, takové to toulcové. Chybí tady teda odtokový kanálek, ale u těch kožených pouzder většinou ty odtokové kanálky nejsou. Klasický průvlek na opasek. Můžu ukázat. Nůž krásně zacvakne, drží. Je to prostě perfektní kudla. Takže tohle je nůž od firmy Acta Non Verba, české firmy Acta Non Verba P400. Tak tohle byla 400, vlastně druhý největší nůž od společnosti Acta Non Verba. Pokud vás zaujal, podívejte se dolů do popisku videa a já se na vás budu těšit do dalšího, kde vám zase společně s mým kolegou něco trošku představíme, abyste viděli, že ty nože zkrátka se pokročily někam dál a že je takováhle společnost, jako je Acta Non Verba, umí udělat úplně krásný, konkurenceschopný nože. Díky moc, tohle byl kanál Topar Mi Shopu a já se na vás budu těšit příště. Ahoj!